Pojďme, Petře, jestli můžu poprosit k tomu, co z toho plyne pro dnešek. Ty publikuješ v protiproudu celou řadu velmi odvážných materiálů, jak českých autorů, včetně tebe, tak přejímáš i ze zahraničí, a to jak ze západu, tak z východu, nebo z východu ze západu, které, řekl bych, berou taranem, řečeno s válečnými letci, celou tu legrační, groteskní pohádku o dobru a zlu, které se teď sváří východně od nás a že prostě musíme to tam vyzbrojit a vyhrajeme ve válce a paní ministryně obrany dokonce se raduje z úkladné vraždy mladé ženy, prostě, která byla velmi vzdělaná a tak dále a tak dále. Jak ty vidíš, řekl bych, další vývoj této souvislosti? No, Josefe, ono to je pořád pokračování téhož, jo? Ale musím říci, že přeci jenom něco se mění a něco se změnilo. Mě to teda už dlouho, zpočátku mě to připadalo taky až groteskně a komické, jo? Ale postupně jsem pochopil, že to groteskní možná zůstává v projevu, ale komické rozhodně ne. Že to, co se to, k čemu se rozhoupal, řekněme, západ, říká kolektivní západ, ne, nevím, co to přesně je, ale říká se tomu tak, jako v tom posledním gestu záchrany svého hegemonismu je opravdu zrůdnost. A to, co vyvolal v zájmu toho na Ukrajině jako zástupném zkušebním bojišti proti Rusku, čili proti srdci světa, je dneska opravdu dovedeno do naprosté šílenosti, která si zahrává opravdu s jaderným konfliktem mnohem víc, než to hrozilo za karibské krize počátkem 60. let. Ta bezmoc hroutícího se dekadentního západu může totiž způsobit prostě šílené, zoufalé státy dělají zoufalé činy. A opravdu může způsobit, zvláště teď za situace, kdy americkou politiku ovládá jedna klika, která začala Clintonem a přes Bushe a Obamu se nakonec ukradením voleb zmocnila vlády ve Washingtonu a nasadila se tam dementní chudáka loutku Bidena. Tato klika je skutečně schopná tu válku spustit. Já vím, že si to lidé ve skutečnosti nepřipouštějí. Já jim i rozumím, proč si to nepřipouštějí. Ale když myslím, že ta změna, kterou jsme prošli, neviditelná covidová, kdy nás trénovali na podvolení státním nařízením, státním restrikcím, a když zjistili, že jsme snadno trénovatelní, myslím my ve smyslu západní veřejnosti, ale i té středo- a východoevropské, i když ta přeci jenom si zachovala větší míru racionality než ta úplně západní, tak po tomto tréninku oni skutečně k tomuhle přistoupili, vědomě k tomu přistoupili a s tou myšlenkou střetu si zahrávají. Jediná věc, která tomu zatím brání, je, že Rusko využilo 4 let Trumpova prezidentství, kdy toto nehrozilo a dovyvinulo některé nosiče, některé zbraně, jimiž
se stalo z hlediska střetu se Spojenými státy, se dostalo předně. Takže teď jako existuje taková představa v Americe, v těch kruzích, že by se to přece jen nakonec mohlo odehrát jako lokální jaderný konflikt jenom na evropském kontinentu, což je příšerná představa, nesmyslná, protože tentokrát by se ten konflikt Americe absolutně nevyhnul. Poprvé, protože vždycky Amerika jakkoliv například přispěla k porážce Hitlera, tak mimochodem ale přispěla taky k jeho zrození a k jeho ustavení, k jeho vyzbrojení, tak vždycky se to odehrávalo na jiném kontinentu, ale tentokrát už by se to odehrávalo i tam. A i když netvrdím a dokonce oponuju názorům, že jaderná válka by zničila svět, nezničila, ona by zničila většinu euroamerické civilizace a z části i Rusko, jen z části, tak nás by to, ale pro nás by to znamenalo skutečně konec.